diví nás Kosák.cz, znovu hrajeme Brawl Stars. Už si vydělám na tyka. Počkat. Proč vlastně hraju jenom za Leona? Je nejlepší. Aha. No tak jdeme hrát za Leona. Takže si nám to načítá. Tak už bychom měli hrát. Tak, pojďte, hrajeme zase za Leona. Hraju, dobrý. Co dobrý hráči jsou. Tak, pojď. Rychle, z toho rychlost. Jak jsem viděl, tak tady je. Tam budu střelit. Ani tam nikdo nešel. Proč tam nikdo nešel? No tak nic. Bacha. Jen proto, rychle. Typka. Tak, vezmeme si tady. Aha, bacha. Level 3 je. Potřebujeme víc. Si počkám tady, až půjde tenhle hor, ono bude se to tam vrtí. Doufám. Tak. Rychle. Já si typuju, že to skončí. Randu, nebo jako, že to skončí časovač, ale rychle pojď. Že to skončí za minutu a 20. Ale teďka rychle. Jo. Zabijím tady ty bory. Jakého tyk mě zabil. Podle mě budu star player. Pokud ne, tak budu muset udělat salto. Tak pojď. Rychle. Tam. To něco zabilo asi. Rychle se tam dám. Jdeme. Pryč. Dobře, máme ještě 3, jsme si můžu zabít. Výbor, dal jsem to. Explodovalo to. Level 16, tak tohle toho musí dorazit. Končím za 16 sekund. Rychle. Ne! To skoro nic nebylo snad. A teď jsme vyhráli lidi, pokud se tohoto video líbilo, dejte lajky, aspoň 100 lajků. A díky, že jste zhlédli tohleto video. Vyhráli jsme.